Třebíč, která již tradičně patří mezi centra automobilových soutěží mistrovství České republiky, hostila další, v pořadí již čtvrtý podnik šampionátu ve Sprint Rally. Velkým lákadlem zde mělo být pár VRCček, ale i první start Tomáše Vojtěcha s autem poháněným na obě nápravy. Slunečné počasí přilákalo obrovské množství diváků, kteří měli možnost sledovat obvyklých 8 rychlostních testů. Poslední RZ-ta byla ovšem zrušena pro vysoký rychlostní průměr. Fanoušek si tak mohl v Třebíči přijít na několik premiér najednou. Mezi 76 soutěžícími rozhodně nemohli chybět ti, kteří pomýšlejí na zisk titulu. V tomto případě mluvíme o trenérovi s hůlkou. Ti však ze soutěže odstoupili v polovině, když jejich Nissan Pulsar začala pohánět pouze zadní náprava. A zde premiéra číslo 1. Škoda Octavia VRC Stanislava Chovance a Karla Holaně. Ještě před startem na 11. ročníku horácké rally s ní stačil vyhrát podnik slovenského mistrovství rally Váh Dunaj. Líder skupiny N Jiří Tošovský se řídí diktátem Jana Krečmana, jenž ho učí křečkovské taktice. To se vyplácí a hned od startu jde žlutobílé Mitsubishi Lancer do čela skupiny N, kde bez ztráty kytičky se trvává až do konce první poloviny soutěže. I Jan Klokočka s Petrem Grosem se pravidelně zúčastňují rally sprintového mistrovství. Zde v Třebíči pilotovi chvilku trvalo, než se rozkoukal, a ztrátu se mu pak již nepodařilo dohnat. Pneumatiky, to byl nejvážnější problém, který provázel posádku na dalším Lancru Evo 6 Milan Lišku, jenž se po akumě opět vrátil k Pavlu Kestlerovi. Pneumatiky se hrály více, než bylo vhodné, a to bylo také příčinou až páté pozice po 4 odjetých rychlostkách. Po neúčasti na rally Akuma projela startovní rampou opět žlutá Honda Civic s Josefem Petákem za volantem. Za účasti pouze několika dalších posádek mohlo opět pomýšlet na stupínek nejvyšší ve třídě Ačkových 16 stovek. A premiéra druhá. Vlastimil Neumann a Toyota Corolla VRC. Světový vůz opanoval od startovní rampy čelo soutěže a setrval tam až do rampy cílové. Za zmínku také stojí změna spolujezdce. Oto Slezáka tentokrát vystřídal Petr Starý. A je zde premiéra třetí. Liberecký Tomáš Vojtěch odstavil svého Peugeota do kouta a do Třebíče přivezl Toyotu Celicu GT4. Trochu pochybné názory v kuloárech o tomto experimentu rychle vymizely při pohledu do Vojtěchových časů. Jeho jízda vybízela k úvahám, že nikdy s ničím jiným nejezdil. Druhými a třetími časy bojoval s Chovancem o druhou pozici. Čtvrtou rychlostní zkoušku dokonce zajel jako první průměrem okolo 160 km v hodině. Překvapení tak začalo vystrkovat růžky. Absenci manželů Cvrčkových vyplývající z pracovních povinností Věroslava ve službách Škody Motorsport nahradili po pačujovské premiéře Jiří Pošík s Jiřím Janečkem na Renaultu Megan Maxi. Ludvík Otto zde také chyběl a Tomáš Vojtěch dvoukolky opustil, a tak se role favorita v kategorii Formule 2 přehoupla právě na Pošíka. Jiří Pošík byl přeci jenom na cíli Tomáše Zelenky. Ale soutěže jsou nevyzpytatelné a stačí jedna malá chybička. A ta přišla na čtvrté rychlostní zkoušce, kdy Pošík ztratil necelou minutu a Tomášové Zelenka se Singrem byli rázem v čele. Milým překvapením byl start Petra Poulíka a Jiřího Hradila. Poulík postupně překonával Klokočku a Lišku a v poločase se usadil na třetí pozici ve skupině sériových vozů. V tabulce této skupiny se začalo také počítat s Petrem Opočenským a Tomášem Drástou. Na druhé rychlostní zkoušce však nechávají 11 minut a soutěž je pro ně tentokrát ztracena. Druhé místo z rally Akuma hnalo vpřed Ladislava Výšku a Jiřího Pecha. Ložisko kola na páté rychlostní zkoušce však rozhodlo o tom, že tentokrát plzeňští cíl neuvidí.
Miroslav Jančík si to zkusil s Fordem Escortem poprvé na Vyškově, poté osedlal Hondu Civic a sem do Třebíče přijel závodit opět s Escortem. Zde se mu start ovšem nepodařil tak, jak by chtěl, a startovní pole po havárii opustil. Mezi pravidelné účastníky rally sprintů patří také otec a syn Hendrichové se Subaru Impreza. Hned za touto dvojicí se v polovině soutěže usídlili Daniel Balcar s Václavem Tesařem s enkovým Fordem Escortem a uzavírají tak první desítku v nejsilnější třídě sériových vozů. Tradiční vracák nedaleko třebíčského centra je místem, kde se sejdou spousty diváků, kteří ku podivu odmění potleskem každý nevydařený kousek. Zde si jej vysloužil Miroslav Fischer na Volkswagenu Golf. Do vozu stejné značky opět vložili důvěru bratři Oldřich a Jiří Bočkové. A byl by to zázrak, kdyby spolehlivost jejich techniky dovolila alespoň zde dojet na cílovou rampu. Ten se ale opět nekonal. Problémy mají i Jiří Linek s Jiřím Kulhanem. Své polo upravili do skupiny A, a prakticky po celou sezónu vychytávali neduhy tohoto malého autíčka. Úvodní RZ byla také jedinou, kterou tato posádka zdolala. Poté odstoupila pro technickou poruchu. V Třebíči se také konal sraz mistrů skoku. Těmi prvními byli Radim Špůrek s Ivo Fabiánem, kteří poslali svého Peugeota 306 ze stráně způsobem, při kterém tuhne krev v žilách. Soutěž byla na několik málo minut zastavena. Poté přišlo ke slovu malé Saxo Vladimíra Zítka, který zaparkoval těsně vedle Špůrka. Obě hrůzostrašně vypadající nehody se obešly naštěstí bez zranění. Některé posádky to měly o fous, jako v případě Petra Janků a Lucie Forejtové. Ani Exbergerův Seat Ibiza s Vladimírem Molem za volantem neviděl cíl úvodní rychlostky, když si udělal výlet mimo trať. Na úvod druhé části 11. ročníku horácké rally se podívejme na některé kousky jezdců ze zadních řad startovního pole. Snad nejdále dezertoval z rychlostní zkoušky Josef Dvořák s naftovou Octavií. Tradičně při soutěžích na Třebíčsku splňuje roli předjezdce tato nádherně vyvedená Toyota Celica. A nyní již k samotným výsledkům. Vlastimil Neumann spolu s Petrem Starým měli po dlouhé době volnou cestu k vítězství, kterou patřičně využili. Od RZ-ty k RZ-tě získávali na soupeře patřičný náskok, který je dovezl ke Zlatému věnci. Neumann si tohoto vítězství velice vážil, neboť, jak sám uvedl, dokázal porazit zkušeného chovance. Študlovský jezdec s netovární Škodou Octavii VRC svedl velký boj s Vojtěchovou Selikou. Pátá rychlostka se stala chovancovou kořistí, jednu pokořil Tomáš Vojtěch a zbylé pak připadly Neumannovi. Chovanec stanul na cílové rampě druhý se ztrátou 10 vteřin. Dvě RZ-ty před cílem se Vojtěch s Palivcem na chvíli pohybovali mimo trať, čímž se definitivně připravili o útok na stříbrnou příčku. I tak je jejich třetí post pro mnohé překvapením a zároveň příslibem zvýšení atraktivnosti startovního pole. V cíli pak ještě vyfasovali pokutu od komisařů za odstavení vozu v prostoru časovky.
To však mladé posádce neubralo na radosti z prvního úspěchu s velkým autem. Výsledky skupiny N se nijak nelišily od předcházejících soutěží. Vítězně se usmívali na fanoušky z cílové rampy v Třebíči Jiří Tošovský a Jan Krečmar. Vyhráli spolu všechny RZ-ty s výjimkou té poslední, kdy pustili ke slovu Petra Poulíka a Jiřího Hradu. Rýmařovskému jezdci tak mohlo být konečně do smíchu. Motor zapůjčený z Gargulákova tréninkového auta dovezl tuto posádku do cíle na druhém místě před Janem Klokočkou s Petrem Grosem na voze stejné značky, jako u jejich soupeřů, tedy Mitsubishi Lancer Evo 6. Formuli 2 podle prognóz vévodili Jiří Pošík s Jiřím Janečkem na Renaultu Megane Maxi. Je velká škoda, že horácká rally byla letos tou poslední, kde jsme mohli tuto posádku vidět. I přes problémy v půlce soutěže si dokázali udržet vedení. Mladoboleslavský Tomáš Zelenka, vědom si Pošíkových kvalit, je s druhým místem spokojený. Posunul se tak i na druhou příčku celkového hodnocení a o tom šlo. Velkým přínosem je pro tohoto pilota i spolujezdec Tomáš Singer, jenž mu dává jistotu a učí ho postupně zrychlit. Na bronzový stupínek vyjela žlutá Honda Civic Josefa Petáka a Aleny Benešové. Těm jde především o umístění ve třídě A do 1600 kubických centimetrů, což v Třebíči při účasti pouhých tří posádek bylo snadné. Zvítězili v ní před Josefem Minaříkem a Karlem Coufalíkem na Škodě Felicii Kytkách. Jediným odpadlíkem v této třídě byl Lumír Galia, jenž na třetí rychlostní zkoušce poškodil o kameny závěs kola na své Felicii. V dvoulitrových Ačkách se za Pošíkem a Zelenkou umístil na třetím místě Volkswagen Golf Stanislava Fischera, jenž se vypůjčil spolujezdce Rudolfa Kouřila od Libora Václavíka. Stejný objem motoru, ale ve skupině N má Jaroslav Roubíček. Za pomoci Milana Hovorky dovezli svou Hondu Integra vítězně do cíle a odvrátili tak útok libereckých Bohuslava Pejznocha a Jiřího Porsche s Renaultem Clio. Pro zelený věnec si dojeli Miroslav Zajíc a Libor Pilka na Hondě Integra. Třída N do 1600 kubických centimetrů měla vítěze v Tomáši Byčákovi a Romanu Šklíbovi, kteří si vypůjčili saxo od Ondřeje Wolfa, jenž italským překladem svého jména Di Andrea Lupo dává našim soutěžím pseudozahraniční pomoc. Za nimi se seřadili Hondy Civic Hasíkova týmu v pořadí Antonín Tlusťák s Vlastimilem Dědicem a Zdeněk Vrbecký s Markem Omelkou. Čtvrté místo v této třídě patří dámské posádce Katka Trojanová, Markéta Foglarová z Dejvu Lanos. Třebíčské RZ-ty však brázdila ještě jedna dámská posádka ve složení Miluše Davidová z Luska Minaříka. A dostáváme se pomalu k závěru a tím i ke třídám nejslabším. Tolik baterií, kolik spotřebovala vítězná posádka A5, by jiným vydrželo několik sezon. Miroslav Sedlák s Michalem Kotvaldem měli velké problémy s dobíjením a v každém servisu měnili akumulátor. Přes další problémy, které se přidaly v podobě špatného řazení, stanuli se svou Felicií v cíli jako první před Vlastimilem Brůzlem a Richardem Nesvadbou. Špatně zvolená taktika na začátku soutěže odsunula posádku na Felicii Cvitkáře až na druhé místo. Třetí skončili Vladimír Tomek s Mirkem Zemanem. Ti jeli v Třebíči vůbec poprvé a tak jsou s výsledkem i přes problémy s interkomem spokojení. V
Volkswagen Polo Jindřicha Kunce a Marie Palkové bylo téměř tradičně nejlepší ve třídě nejslabších enkových vozů. Nejblíže k ní měli z druhého místa Michal Kneifl a Daniel Spěvák na Suzuki Swift a ze třetí příčky Jaromír Tarabus, tentokrát s Igorem Nortem.